V dnešní nástrojové abecedě vám představím tuhle gumovou podložku, která je skvělý pomocník, když vytváříte otvory pomocí děrovacích vidliček. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu nástrojové abecedy. Řemeslného seriálu, ve kterém postupně představuju jednotlivé brašnářské nástroje, říkám vám, k čemu slouží, jak je správně používat a případně na co si dát pozor. Ahoj, já jsem Vašek, průvodce světem kůže. Unikátnost této podložky o rozměrech 300 na 200 na 8 mm spočívá v kvalitě, respektive tvrdosti a pevnosti toho materiálu. Ten materiál je dostatečně pevný a tvrdý na to, aby zajistil a podržel z té strany blíž k té podložce ten otvor a nijak ho nedeformoval, respektive aby k té deformaci nijak nedošlo. Zároveň ta guma nebo ten materiál nevytváří žádné otřepy, které by po dlouhodobějším použití nějak vytvářely nějaký otlaky na tom výrobku, který tam je. No a za třetí ale je to dostatečně měkký na to, aby to nijak nepoškodilo hroty vašich vidliček. Pro ještě lepší výkon té podložky je třeba lze připevnit na nějaký kus dřeva, na nějaký blok dřeva nebo přilepit ke kameni. A co se týká dlouhodobosti, tak věřte mi, že to budete mít na několik desítek let, protože se to nijak netřepí a skutečně ta použitelnost je opakovaně dlouhodobá. Tohle byla podložka, která vám zajistí snadnou tvorbu otvorů pro ruční šití a nijak nepoškodí váš výrobek. Zaujal vás tenhle nástroj a díváte se na video mimo e-shop, tak najdete odkaz dole pod videem. Máte nějakou otázku, tak ji taky nechte dole pod videem v komentářích. Jinak už to ale bude pro dnešek úplně všechno. Díky za vaši pozornost a za váš čas, mějte se hezky a kůži zdar.